válku ty medicíny si neměl nechávat. Jak to, že znáte mý jméno? Co by za to jiný dali, kdyby tam mohli dělat? 6 let si študoval a nakonec vezmeš kramle. Jo, to říkala moje máma taky. Já jsem tvoje máma. Neříkejte mi tak. A já jsem ti nikdy neřekla jinak. Přestáváte být vtipný. A ty se na mě nikdy nedal. Ty jsi nevzal sako a kravatu, jak byl rok dlouhý. Víš, jak ti na oddělení říkali? Rolák. No to je přesně. To je nesmysl, už toho mám dost. A jak jsem ležela v motole na 211. Poslední den si mi přinesl mandarinkový kompot, to si taky nepamatuješ. Moje matka zemřela. Já ti nechci ublížit. Prostě. Jak jsem řekla, že brám před divadlem, ale nevybrala jsem si to. Jako jsem si nevybrala být tvojí mámou. Ležela jsem v motole se zápalem plic. Tenkrát, před lety. To jsem ještě dělala v mlíkárně. Víš, jak smrdí hektolitr zkaženýho mlíka? Tak tam jsem dělala. Druhý den přivezli paní, takovou drobnou. Měla na sobě župan z motýla. To jen tak nevidíš. Župan s motýlama. Sestřičky říkali Madame Butterfly. Chodil si za ní v roláku. Nemohl jsi se aspoň jednou vzít to blbý sako? Co by ti to udělalo? Třetí den dostala emboli. 3 hodiny po tvém odchodu. Na stolku měla kompot. Ani ho nestihla otevřít. Doktoři dělali, co mohli, ale nezachránili. Sestřičky převlíkly, dali kolem ní paravá. Já nevím, co mě to napadlo. Já jsem byla vždycky blbá. Já jsem dostala chuť na ten kompot. Já jsem věděla, že zůstal na tom stolku. Co? Jsem hobit. Zloděj. Velmi užitečný, když je potřeba dostat se za zavřené dveře a ukradnout klíč nebo mapu. Mám čich. Vycítím živou bytost přes železnou stěnu. Moje zbraní je kuše. V pořádku. Kde další? Jsem trpaslík. Válečník. Mám křesadlo a sekeru. Mohla jsi vybrat lepší povolání, ne?